Jakási lásko. Tolik knih bylo napsáno. Tolik románů, filmů, že tajíš dech a toužíš se dotknout. Sníš, čteš a když obejmeš lásku a vtiskneš se do ní a sebe, až ztratíš se a víš, že je to ten pravý cit, ten květ, co nikdy neodkvete, protože v kořenech vyrůstá další a silnější. Vedle kopři v každodennosti a chtít, že té děvky vztahu náhle zjistíš, že jsi spálená hluchavka. Na obtíž a zdviž, co drtíš rukama jako atlas nebe. Rozlomí tornádo. Rozlomí tornádo, aby se utrhla a oblaka upadnou na tvůj ohnutý hřbet, abys pochopila, lásko, že průvan je víc než vánek, co pohladí. Díváš se nahoru? Nechápeš. Nechápeš blesky, samolibé hřebeny tvé oblohy. Nechápeš blesky. Samolibé hřebeny tvé oblohy. Najdi ji. Zakopni. Je štěrkem v kameni. Je silnicí, co mléčnou dráhu se promění. Je v obloze, ve snění, je pláčem, přikrývkou. Je v oběti, je v domově se smrtí, smíchem. Směje se, než onemí. Najdi ji. Je v asfaltu, podráž se bot, co život nedětsky zdupají, je na zemi, co stvořil Bůh a nikdo ho nevidí. Je ve zvonu, v bolesti, v naději, najdi ji. Nádhernou, hříšnou, zlou, palčivou, tu omamnou děvku, tolikrát prokletou, lásku nehmotnou, milovanou, překrásnou. Najdi ji. A naši andělé nikdy nevzléknou. A naši andělé nikdy nevzléknou. Najdi ji. Lásku nehmotnou, hříšnou, nádhernou, palčivou. Lásku hříšnou, nádhernou, palčivou.